Domov pro ty, kteří potřebují vaši lásku a naši péči. To je domov Alzheimer, který slaví v polovině června své první výročí. Dal jsem dohromady pár šikovných lidí, pár lidí, kteří smýšlejí podobně jako já a moje manželka. Prostě chtěli jsme dělat něco, co má perspektivu a co je užitečný. A dali jsme dohromady kamarády, kolegy z oboru a řekli jsme si, že po této službě je tady u nás v České republice poptávka, že je spousta lidí, kteří ji potřebují, že lůžek se nedostává a že bychom mohli v této věci něco podniknout. Rodiny nebo rodinní příslušníci můžou k nám přijít kdykoliv, není to omezeno jako ve zdravotnických zařízeních, pouze návštěvní dobou, to znamená 24 hodin. V případě, že by u nás chtěli přespat, tuto službu taky samozřejmě můžeme poskytnout. Musím říct, že kdykoliv sem přijedu a většinou tady za pracovními záležitostmi, že většinou tady zvelobujeme zahradu nebo se pomáháme při aktivizacích, tak se tady vždycky sednu, dám si kávu a je mi tu dobře. Jako cítím se tu hezky. Mně se tady líbí neobyčejně, poněvadž za 3 roky, které jsem strávil po nemocnicích v České republice, nejvíc po Praze a v okolí, tak nemůžu dát dopustit na toto zařízení, tedy tento domov Alzheimera. Mně se tady opravdu líbí, to není jenom nějaký takový heslo. No prostě se mi tady líbí. I ty lidi jsou fajn, co tady jako jsou, vařejí tady dobře. V domě Alzheimera se skvělé péči dostává až 60 klientům, kteří zde díky zakladateli panu Žádníkovi našli domov.